Zdravím všechny, tady Tomplay, vítejte u dalšího videa a pro ty, co nechtěli vidět Valhíru, tak se omlouvám. Jenom jsem prostě docela unavený a Valhíru je pro mě nejlehčí na natáčení, takže to je proč natáčím dneska Valhíru. A nebojte se, Minecraft mám v plánu, co jsem dneska chtěl natočit, jenom zase nemám moc síl, jsem trochu vyřízený, takže to je na prd. A navíc co? OK, tak jsem mrtvý. No, nevadí. A navíc jsem vlastně, jak to říct, navíc trochu unavený a nemám sílu zvládat miliardu strašně špatných týmů v Mecharina a tak. A navíc dávat poněkud aspoň trochu dobrý playe. Takže tak se omlouvám, že Valhíru dvakrát za sebou, ale pro ty z vás, který mají rádi Valhíru, tak je to dobrá zpráva, jenom ty, co nemají rádi Valhíru. Tak když máme tohle vysvětlení za sebou, tak hej, vrhneme se do toho. Nechtěl jsem vás nechat dneska bez videa, protože hej, to by nebylo nice. To by nebylo vůbec nice, kdybych vás nechal bez videa, jenom kvůli tomu, že jsem malinko unavený. Když můžu jednoduše natočit Valhíru, který je docela jednoduchý na natočení, nebere moc síly a tak, takže hej. Navíc nemám teďka nějak hyper moc času a Valhíru jsou sice o něco málo těžší na editování, ale lehčí na, jak to říci, samotné natočení a tak. Jo, ok, čekal jsem, že přistanu na tom, ale to teďka nezáleží, protože jsme to dokázali. A tak ty sekery přišly ve správný čas. Křípně. Necháme to vybuchnout. Ano, no tak, to si musel přežít. Už to nepřežil. Vezmeme si zpátky sekeru, protože na level 3. Já vím, všiml jsem si později. Druhý boss. Tam, kde se normálně předtím objevoval. Super. Na tom skóre. Tím myšleno. Konečně umři! Kámo, ty to vydržíš. No konečně. Už explodoval. Bylo na čase. A zase jsme probudili full alert v celém tomhle orkském kompendu. Takže ej. Mimochodem, ej, zjistil jsem, že jeden kamarád jménem Lukáš, kterýmu jsem tu hru ukázal docela dlouho. Zpátky ne tak dlouho. Jenom trochu. Tak je lepší. Ve všem. Momentálně. Předtím to bylo, že hej, já jsem byl lepší v maximálním rekordu, on byl lepší v průměrných hrách, ale teďka nejsem lepší ani v jenom, protože on dal 1098, mám takový věc, a já jsem dal 1010. Což, je trochu nepříjemný. Mimochodem, pak jsou lávový, jo, který bych vám moc rád ukázal. Jenom se nejspíš hodně dlouho tam nedostanu. A co se právě stalo? No nevadí. Dáme si další hru. Necháme to vybuchnout a budeme pokračovat. Jenom abyste věděli, proč natáčím zase tohle. Každopádně jsem byl trochu špatný, taky bylo to špatně, taky je unavující různé věci přes den, které musím dělat. A tak, takže ej.
Dneska jsem obzvlášť vyřízený, takže se omlouvám, ale no už je dost výmluv. Mimochodem na dobývání hradu, tak to byl mega kill. Na dobývání hradu připravuju nový hrad, takže nebojte se. Moje dobývání hradu série nebude se točit kolem jednoho hradu. To se obávat nemusíte. A nejenom kolem dvou hradů. Bude se točit kolem spousty. Jenom připravit hrad v mém případě neznamená si ho stáhnout. Znamená postavit většinu, připravit, postavit obléhací stroje, aby to bylo scenérie, krytí, dát tam ty miniony, připravit věci a tak. Takže to bude nějakou dobu trvat. Ale myslím si, že se vám ten hrad bude líbit, až ho dostavím. A ano, budu natáčet dobývání hradu. A nebudou to jenom ty experimentální verze, to byla jenom jedno video, možná vyjde ještě nějaký jako experiment na ten druhý hrad, každopádně jo. Mám na čtyřce shurikeny, ty jsou moc dobré na čtyřce. Shurikeny se vyplatí až na trojce, podle mého, se equipnout. Po tomhle novém updateu. Předtím se vyplatili už klidně i na dvojce, jo, ale i na jedničce, protože se střílel jako dopředu rovně, ale teďka to moc není. Ať je to ani nenapadne mě trefit. Já jsem spadnul, ale tak tohle byl skvělý play, jak jsem to podešel. Aha, čím větší seš, tím víc to chytíš. A máme je na level 5, to je dobrý. Chytaj. Nechám to explodovat. Bude tu nejspíš strážce, ano, je tu strážce. A je tu hej strážce, tak počkáme, než ten výtah spadne, aby jsme pak bezpečně mohli odejít s jistotou. Tak a pokračujem. Super. Jsme zase tady, tady všechno pozbíráme s šurikenama, je to opravdu jednoduchý. Zabijem tohohle týpka, jako nic. A půjdem bojovat s druhým bosem. To mám šurikeny na level 5, takže jich chytáš vážně hodně. A spadnu si z arény, takže tě potkáme pak. A hej, budeš mít nějaký životy odebraný, to bude super. No tak hodně štěstí s přeskakováním. A jdeme na event ledovej. Což je super. Zavijeme tyhle všechny otravy. Vyzvedneme si spell, vyzvedneme si kouzlu. A budeme pokračovat. Pojďte mi, vikingové. Vážně mám jenom dva. Well. Smůla, tenhle. Ale tenhle Ice Giant měl taky smůlu s tím, jak dostal přes držku. OK, a tady bude boss, ano. Bosánoha. Schytáš miliard shurikenů, kámo. Vážně, kolik toho ještě chceš? OK, je tu jej. A není tu žádná odměna, protože to vikingové jsme. To od nich nebylo moc hezké, ale nevadí, dostali jsme nějakou cestou, kterou bychom je normálně nedostali. A spell a tak, a navíc šlo tam o tu srandu. No, je tu hej. Tvá velikost je tvým problémem teďka, protože chytáš opravdu hodně shurikenů. To je drtí. Hezká palice, tu si rozhodně nepotěžkám. Já musíme se dostat skrz tuhle barikádu. Myslel jsem, že tam vzadu nekromancer, protože jsem to se snažil takhle prodlašovat, ale to nevadí. Ale tam nahoře nejspíše. Nebo není. Ale je tu tenhle otrava, kterého sejmeme, vezmeme si dole loot a budeme pokračovat.
Což vážně velký, to je tvůj problém. Teď jsme se nazvedli a vyzvedli tuhle legendary chestu. Teďka podskočili, tady tví minioni tu právě byli. Teď seš tu ty. Ty krásu svíkl, miniony sem posíláš. No už jsou tuhý a ty za chvíli nejspíš taky budeš podle toho, jak si vypadal jako jehelníček. A je, a mám elfa. Máme sedmičkový shurikeny už, to je vážně hodně velký level shurikenů. Máme před sebou vlastně bějíř, který sbírá peníze. Hej, ale why not? Proč ne? OK, to je hodně peněz do naší kapsy a máme už 6000. Pozbíráme si tady i tyhle peníze vzadu, vím, že jsou to 3 koruny, ale hej. Tak, já sejmu tyhle zmetky, ale no tak tyhle sekero blbáčci s těmahle helmama jsou extrémně otravný. Už zdechni. Má v sobě extrémně moc shurikenů. No už, konečně. Jeje. Tomuhle se nesmíme přiblížit, jinak nás totálně rozdrtí s tím řemdichem. OK, už nás nerozdrtí s tím řemdichem, protože je tu hej, to je dobře. OK, tenhle nás jenom bude odhazovat, naštěstí. A jestli se k nám dostane, ale nejspíš jo. Ty krásu, ten má hodně životu, no už. Už má 0. Každopádně, ej, tyhle králičky si vyzvedneme. A možná tam bude nořen nekromancer, kdo ví. Nejspíš se tam spavnula jenom skupinka, jak se tak na to dívám. Ha! Už ten štít nemáš. No, bez štítu se zrovna to rozpadl, ty jsi taky, no, můžeš mi nadávat. Ale konec konců, I am the winner. A ty, co mám len vletěl do pil, to už není moc vítězství. Ale ej, můžeme pokračovat. OK, sejmuli jsme, jo. Yep. OK, nekromarcer je tuhej, tyhle všichni kostivci jsou taky tuhý. A je zase tenhle otrovat, takže ten schytá hromadu shurikenů. Jak jsem předpokládal, tady pozbíráme peníze všechny. Pro magnet a jdeme dolů. Tak, to je super. A pokračujeme, tady si vezmeme toho králíky. A tady budeme pokračovat dal si vězdama. Sejmem tyhle 3. Ne, on je sejmul. Tak blbá smrt. OK, ale tohle byl dobrý reklama. Zase tahle hrozná reklama. 18 plus až na to, že to narvete na nepřeskočitelný. Ještě 10 sekund mi dejte. OK, OK, už jsme v pohodě, dáme otvírat tuhle čestu, všechny ostatní prodáme. Tak. OK, za chvíli se nám otevře česta a budeme dál pokračovat. Tak, ale tohle byl docela dobrý run, musím říct, ten, který jsme právě zandali. Takže rozhodně smutný nejsem. No, viděli jsme si tam hodně peněz, ale ty zlodějíčku. Pojď sem. Nezrhne živej, no, tak se radši zabil. No, tak tady na tohle kouzlo budem kašlat. Ale projdem tady. No. Zničíme je moc, takže spadnou, my to můžeme přeskočit bez problému. Totálně vyrychlíme tyhle s naším ohněm. OK, tak tahle bomba je sejmula. Hezká barikáda, hezký pokus, kámo. Ale myslím si. Ale schovávat se s explozivama podle mě není moc dobrý nápad. Jak podle vás, myslím si, že všichni si myslíme, že to není moc dobrý nápad. Ale hej.
pro nás to je dobrý. A je tuhej, dost rychle, takže tady si můžeme vyzvednout kouzlo. Máme shurikeny na level 3, takže se už vyplatí. Zbombardujeme totálně všechno tohle. Ne, sejmeme tohle týpka. Necháme tu bombu pro další, který to prozkoumají. A tady naše oblíbená dimenze, že ano. A jdeme dolů. Já mám trochu budík nastavený kvůli hodinám, protože normálně jsou, jak to říct, se účastním v některých akcích občas a já bych nepřeskočil ten čas, tak mám na to připomínák, ale dneska to není, takže můžu pokračovat s natáčením. Ještě 7 minut nám zbývá. Ale jsem si jistý, že to uteče docela rychle. Tohle spal si teda moc rád vyzbenu. Přeskáčeme, sejmám tyhle. To máte hezkou blokádu připravenou. Teda, kdybyste nezaspali na stráži, tak by to možná udělalo trochu víc, než chcíplo instantně, ale je hezký pokus. Tyhle lampiony jsou hezký. Cípni. OK, tak teď jsme málo umřeli, ale dali jsme to. Tyhle exploziva, dali super velký kill. A budeme pokračovat. Projdeme tady balíky, vezmeme peníze, sejmeme tady ty. Tak, tohle taky, protože je moc špekatý, takže chytá tyhle shurikeny jako houba. Tak, tenhle zloděj taky dostane, tenhle s palicí taky, ten teda dostal zničeno. Stejně jako tenhle, ale musíme zpátky zdrhnout, protože nechceme být v tom rádiu z těch bomb. Vyzvedneme si tady truhlu, nekomác. Ne, nechtěl jsem se nechat zašlápnout, ale vletěli jsme dolů, nevadí. Další hra. OK, půjdeme, zničíme tady zloděje hned na začátek, to je dobrý. Tak si tady vyzvedneme truhlu, budeme pokračovat. Tak, ten je tuhej, tyhle kostlivci taky dostanou, jak jsem řekl. Tyhle šrekové s palicí, tyhle náhražky šreka taky. No, ten zloděj radši spáchl sebevraždu, bohužel. Každopádně, jsem myslel, že jsme v tom portálu. Tak, vyzvedli jsme si všechno, vylezli jsme do portálu, dřív než jsme spadnuli. I když menší fail. OK, tak se odpálí tyhle. Možná by to fungovalo, kdyby se rozhodl něco házet. Tam je poklad mezi tím, takže... No tenhle se rozhodl něco házet. Bohužel, na jedoucí lidi mu moc jeho aim nepřál. Nebo rytíře, vypadá to, že ale tohle video ukončím trochu dřív, kvůli tomu, že mě začala bolet hlava, ne? Takže si potřebuju odpočinout. Doufám, že to pochopíte. Ale je to jenom pár minut. Takže já spáchám sebevraždu a jsou to 3 minuty. OK, doufám, že se vám video líbilo. Pokud jo, dejte like, pokud ne, dejte dislike. Ale hlavně, pokud dáte dislike, tak mi napište proč. Zrovna reklama. A byl bych rád, kdybyste mi taky podpořili, takže byste dali odběr a zvoneček a to netyče žádné nové video. Taky se rozdělili o tohle video s co nejvíce lidma a uvidíme se příště. Tak čus.